Takže já vás vítám u dalšího partu z hry Amnesia, pád do temnoty. A už jsem zpět. Mali jsme dlhšiu pauzu, takže vrháme se zase do videí a pomyslel jsem si, že bychom jako prvé po pauze mohli nahrať Amnesiu. Vrháme se do dalšího strašidelné části. Skončili jsme u toho, ako nás naháňal. Ta nie naháňal. Ako jsme se skrývali před zombíkom. Který mal halušky a myslel si, že se někde skrýváme. Vlastně pravda je, že jsme se skrývali, ale... Tomu zombíkovi jsme hovorili a že prostě nic se neděje. Tak, olej. Jo, len toľko, hej. OK. Vy si myslíte, že tam půjdem? Snad tam najdeme olej. To někdo na ulici smrkal a já jsem se zlákl. Ventil zarezl. Čo? A čo tu robí laboratorná nádoba? Nevím, něco jsme se dozvěděli, co jsme se asi nemali dozvědět. Tak já tu trošku porozsvěcujem. Fum, tak moc jsme si nepomohli. Jo, tu můžeme zasvětit. Kde ještě můžeme zasvětit? Už asi nikde, čo? Hej, chrobáci, vylezte, preč, preč. Nevím, čo tu robíte. Absolutně. O, kresadlo. Potřebujem olejničku a vy, chrobáci, už vypadnite. Laudanum, o. Dobré, olejnička doplněna. Olejnička doplněna. O! Hej! Část vrtačky. Tak, olejnička. Jsi tu někde? Tu jsme boli. A tu je... to nevypadá dobré. O, kresadlo. Auta jdu po vonku. Část vrtačky. Zasa, hej. Tak čakaj. Já to zkusím skombinovat. Jo. Malá tesařská vrtačka. Príručná vrtačka. Dobré. Tu je primárium, to je primárne. Čakaj, já si zoberem. Jop. To asi máme naplniť. Částečně naplněna. Počkej, pobež trošku. Jop. Zoberem tu nádobu. Aha, asi to máme skombinovať. Jop. Agripová... Agripová výbušnina. Super. Tak už tu v tom případě asi nemáme čo... Asi nemáme čo hľadať. By som povedal. Trošku tu porozsvecujeme. Koľko ich máme? 14. Málo to nie je. Nech mě jí.
klid, prosím. Nikomu to neřeknu. Přísahám. Já chci jenom jít domů. Domov? Kde máš domov? Dej to pryč. Nech mě být. Ty vole, to musel být nějaký uchylák. Dej to pryč. Ty vole. Dobre. Nebudem hovoriť co, Mariny. O! Nevypadá to dobre. Kamene. Hej, hneď si to prečítam. Čo si si napísal? Sutiny ze závalu blokují chodbu ve skladišti. Zistí, jak se přes ně dostat. Aha. To je superka. Počkej, keď to skriem. Dobre. Mám na to právo. To je Tinderbox. Ne, to jsem nechcel. Agripová výbuština. Počkej. Jo. Až dojde k výbuchu, nestoj příliš blízko. Aha. Tak počkej, já si zoberem. Jo. Tak asi to máme odpalit kameňom. Hehe, to bude výbuch. Už to bude. Blup. Hoho. Super. Ty vole. O, bednička. Dobré, tak já to budu muset spravit takto. Počkej, ale já by som mohl šetriť, čo? Víš, já jsem se zlakol vlastného hlasu. To už je čo povedať. Ty vole, srojí ma nás. Ty vole. Proč tohle děláš? Nech mě na pokoji. O, tak to tu vypadá velice worst. Velice hrozně to tu vypadá. Počkej, toto zasvětím. Ty vole. Aha. Já jsem myslel, že ji ujde znásilnit a on mě zabil. Ale mě se mině olej, kámo. Počkať. Nebude tu olej? Zkusím to tu prekutrať. Je. Dobré. Velice dobré. Super. Teraz oficiálně... Ale musí to být olej. Však to... Jo, je! Nič moc.
Tu už ale nič nie je, jak tak kukám. Dobre. Fuj, som strašne vylakaný, akože nie vylakaný, ale nastrašený. Jop. Čo to? Ty vole! Čo to? No ja teraz nepotrebujem. Ty vole! Kámoško! Tam dnes je svinia. Super. Radšej sa zavriem. Čo to je? Neviem. Páka trojitého prútoku? Pro prípad chýbajúci cívky. V prípade, že by nebyla k dispozícii pôvodní sada všech cívek ve vničných studovnách je jedna cívka, ktorá by pro prípad ďalší poruchy výtahu měla fungovať. Pokud to nebude vyloženie nutné, opraveným cívkam se vyhýbejte a použijte spíše ty náhradní ze skladu. Ty vole! Skry sa. Ty vole. Dobre. Tak toto som vôbec nečakal. Ty vole. Ne, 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 radšej ostajem tu. Ha! Ja dúfam, že zmizne. Že zmizne teda. Mohol by. Tak zmizneš, zombík. Už nepočujem zombie hudbu. Ty vole, jak som na tom? Sorry, že nehovorím, ale... Ale to je velice napínavé. Dobre, čakaj. Nie sú tu lampy? Čakaj. Trošku by sa šikla. Olejnička. Počkej, toto... Joj. Málo oleja. Znamená... To! Ty vole, ja som sa zlakol trochu. Ty vole. Ty vole! Bež!
Kam? Nevím. Ty vole. Ty úplně mi buší v krku. Ty vole. On tam bol, já jsem ho počul. Mě úplně buší v krku, ty vole. Že by? Já se bojím. Strašně se bojím. Jo, já jsem na začátku. Super. Bež, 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 bež. Super. Fuj. Ty vole. Já se ospravedlňuji, že jsem chvíli nehovoril, ale ty vole. Fuj, mě úplně bušel v krku. Jo. To už by to malo být snad v pohodě. Čo to? Nezapomeň si svůj vak, Danieli. Neboj, Herberte. Není žádná ostuda používat na poušti slunečník. Podivuje pro přežití naprostou nutností. Ale vypadá to komicky. To hej. Říkám ti, ostuda bolí daleko méně než pomalé umírání. To je těž pravda. Tak to byl celkem zajímavý flashback. Jajaj. Čo ty? Nič? Ináč, ten kľúč od strojovny. Viem, kde je. Kúkal som sa na jedno videjko. Je v pokoji pro hosty a je za jedným z obrazov. A ja viem presne za ktorým. Takže si pre... Teraz můžeme jít pro ten kluč a můžeme ukončit dělík. Čo to? Dobre. Len doufám, že se tu neobjaví už žádný zombík. A je přesně za tímto obrazem. Ach, díky bohu je tady. Ale myslím, že to je dobrá skrýž. Jop, to je. Je v tomto... Tak, klíč od strojovny. Jop. A vlastně ta ďalšia cievka, či jak, sa, jak to nazval ten Daniel, či kto to vlastně nazval, prosím výrobcovia. Ta ďalšia a posledná cievka je v študovně, v tej ďalšej miestnosti. Takže v ďalšom parte by som sa chcel vydať do tej tej študovne. A potom by sme sa vydali do strojovne. Herberte, jak sme našli tohle místo? Jeden starý známý z Alžíru mi dal takovou mapu. A proč nešel s námi? Nechtěl? Chtěl, Danieli, ale situace se vždycky nevyvíjí tak, jak chceme. Takže v ďalšom... Víš, to bylo si sudě. V ďalšom partě se vydáme do študovně a do strojovny. Takže já se s vámi lúčím, doufám, že se vám video páčilo. Sice jsem moc nerozprával, ale to bylo od strachu. Ale ani nebolo čo. Ja vám ďakujem za 33 odberateľov. Je to fakt pre mňa veľké číslo. Takže, dúfam, že sa vám video páčilo. Ak áno, nezabudnite dať like, prípadne odber. A zatiaľ, čus, langust. A ozaj, zabudol som povedať, že
Ďalší Amnesia part očakávajte ďalší víkend. To je o týždeň. Jej, to je o týždeň, pretože už chcem dohrať túto Amnéziu, Pád do temnoty, pretože na Steame je predobjednávka Amnézie Machine for Pigs. Vlastne to je ďalší diel Amnézie, ktorú vydal Frictional Games. Vyrobil teda. Takže proste ja sa na tú Amnéziu strašne teším a preto chcem túto Amnéziu dohrať. A preto by sme sa mohli asi taký ďalší rok dočkať novej Amnézie na mojom kanáli. Takže sa tešte. A teda ja sa s vami lúčim a zatiaľ čus, langust.